Podotýkám, že po panu profesorovi by pak teda vystoupil jednak pan ředitel Uhre, který teda k 31.5. končil jako ředitel ISS, pak by vystoupil já jako nastupující ředitel teda s vizí do budoucna. A potom by něco málo řekli o katedrách vedoucí kateder, pak se krátce dozvíme něco o vědě. Magdalena Mouralová nám něco řekne o online hybridní výuce a všem možném, co nás případně potkalo a potká. A v závěru dostane slovo Miroslav. Protože máme teda technické potíže, tak úplně nevím, jak to přesně bude s těmi videospoty, které jsme natočili, ale zkusíme pustit a necháme se překvapit. To je asi to. Bych asi nazdělal obrazovku toho. Jediné, co dokážeme. A já bych možná začal hned tím prvním videospotem, ať aspoň víme, jak to dopadá, jestli to vůbec má smysl pouštět. Jo, pravda. Tady by to mělo být. Jo. Konečně zase tady. Ale ne, jsem tady moc brzo. A přijdu pozdě. Taky tady jsem moc brzo. Tak já vás vítám na hodině. Tak takhle to může vypadat, když se všechno koná v onlineu a nemáme to fyzicky přítomno a špatně si to zapíšete do diáře. Protýkám, že děkuju těmto studentům Miroslavi, že natočili několik tematických videí ve vztahu k online výuce a online světu. Postupně teda zhlédnete, nevíme v tuhle chvíli my tady, nakolik se to u vás seká nebo neseká. Jestli někdo může promluvit, tak samozřejmě budu moc rád. No, dobrý to bylo. Bylo to v pořádku, jo? Tak děkujeme. No a řekl bych trošku odlehčení, ještě než teda předám slovo panu profesorovi Kučerovi, si myslím, že je čas na jednu v zásadě velice smutnou událost. Dozvěděli jsme se ji teď, tuším včera, a je to tak, že tento svět opustil teda bývalý proděkán naší fakulty, v tuto chvíli tuším garant doktorského studia a zároveň předseda legislativní komise Filip Láb, a myslím si, že bychom měli uctít jeho památku minutou ticha, takže pokud můžete povstaňte, i povstaňte tady v místnosti, ostatní samozřejmě můžete zůstat v klidu svých domovů z ticha. Tak já vám všem moc děkuju. A připomenu jenom, že teda skrz webové stránky, tuším jak fakulty, tak Institutu komunikační studie žurnalistiky je k dispozici kondolenční kniha, takže pokud jste Filipa znali, tak určitě neváhejte do ní zapsat. A stejně tak na webu bude i informace o posledním rozloučení s Filipem Lábem. Takže tímto vám moc děkuju a v tuto chvíli ještě jednu trasumu za prodlení bych předal slovo panu profesoru Kučerovi. Přiznám se, jsme se nedomlouvali dopředu, co nám chce říct a jak dlouho chce mluvit, takže to nechávám na něm. Dobrý den všem. Jsem slyšet nějak obstojně. U nás skvěle a předpokládám, že online také. No, já právě vás, pane řediteli, slyším tak na hranicích slyšitelnosti. Já nevím, jestli by to řešilo, kdybyste mluvil víc na mikrofon. Jo, by byl prostorovej, ale nejsem slyšet? No, je to skoro na hranicích teda. Myslím si, že... Budu mluvit tak víc blízké, je to lepší? Teď to je lepší. Dobře, tak já bych vás ještě jednou všechny velmi rád pozdravil, nejenom jménem svým, ale především jménem paní děkanky, která bohužel tedy z časových důvodů se nemůže zúčastnit vašeho pléna,
a samozřejmě i jménem celého kolegia děkanky. Vidím, že účast na tomto zasedání je velmi imponující, což možná souvisí s tím, že institut jaksi prožívá jakousi, nechci říkat úplně zlomovou fázi, ale si vstup možná do další vývojové fáze. Vlastně včera oficiálně nastoupil nový pan ředitel a pokud jsem informován o situaci na institutu, tak s jeho nástupem jsou tedy spojeny určité naděje na další tedy jaksi pozitivní vývoj institutu. Já jsem shodou okolností byl předsedou výběrové komise, právě tedy v výběrovém řízení na místo ředitele. Musím říct, že to nebyla úplně jednoduchá situace pro celou tu komisi, protože není obvyklé, aby se objevili tři uchazeči zevnitř institutu, jako tomu bylo v tomto případě. A také není úplně obvyklé, že dva z těchto uchazečů měli dost podobný program, jehož určité komponenty spočívaly právě ve vymezení vůči tedy stávajícímu vedení nebo tomu dosavadnímu vedení, přičemž to vymezení se ani tak netýkalo nějakých zásadních věcných otázek, ale spíš jaksi stylu vedení a komunikace uvnitř institutu. Takže bych na tomto místě jednakrát poděkoval bývalému vedení, bývalému řediteli, panu docentu Uherkovi. My jsme vlastně v tom posledním období 2 až 3 let společně prodělávali to vnitřní hodnocení tvůrčí činnosti na univerzitě a musím říct, že v oblasti vědy ta spolupráce s institutem a s jeho vedením byla dobrá a za to bych chtěl i osobně panu docentovi poděkovat a současně bych samozřejmě popřál novému vedení, novému řediteli hodně úspěchů a zejména hodně chuti do další práce, protože si myslím, že právě na té chuti a na té vůli, jak si něčeho dosáhnout, záleží podstatná část toho, jestli se dostaví úspěch nebo nedostaví. Když se vrátím ještě k tomu výběrovému řízení, ta třetí obtíž, s kterou musela bojovat ta výběrová komise, je, že ti uchazeči byli v řadě ohledů velmi rovnocenní. Ne ve všech oblastech, ale někdo měl prostě, nebo má silnější stránky v něčem, někdo v něčem jiným. A dokladem je i to, že vlastně ty bodové odstupy v tom hlasování komise byly poměrně velmi malé. Tím pochopitelně nechci nějak snižovat vítězství Petra Soukupa, protože vítězství je jedno vítězství, ale já bych to čet z pozice tedy výběrové komise jako signál, že je zcela určitě čas na evoluci, ale ne nutně na revoluci. Prostě institut se v řadě ohledů vyvíjí dobrým směrem, já to mohu posoudit, pokud se týče otázek vědy, v tom hodnocení tvůrčí činnosti, to období hodnocené bylo od roku 2014 a troufám si říct, že všechna ta základní data týkající se Institutu sociologických studií od roku 2014, pokud se týče výsledků vědecké činnosti a tak dále, znám a prostě ten vývoj je pozitivní a myslím si, že je tady řada věcí, na které nové vedení může nebo dokonce musí navázat a vlastně pokračovat v té práci, kterou začal již docent Hájek jako ten předchozí, předminulý ředitel a v čem pokračoval i pan docent Uherek.
Takže tolik nějaký tedy vstupní statement zavedení fakulty. Samozřejmě bych tady rád vyjádřil naději tedy v dobrou komunikaci a dobrou spolupráci, protože konec konců jaksi spolupráce a dialog je mnohem efektivnější cestou než nějaká zákopová válka. A prostě spolupráce a dialog je potom ku prospěchu, takže pochopitelně je veden tedy dobrým směrem, je ku prospěchu všem. Proč to mluví, kurva? Já už nebudu dále mluvit, protože program máte nabitý, já bych rád s váma vydržel co nejdále, zejména pokud se týče i toho bodu hodnocení vědy a programu kooperáciou, protože předpokládám, že právě k této otázce nebo k těmto otázkám by na mě mohly být i některé dotazy, které bych velmi rád zodpověděl, tak uvidím, jestli mi tedy možnosti dovolí. Bude to i záležet na tom, jak se bude vyvíjet tedy to vaše další snimování. Takže vám přeju všem hodně úspěchů, nejenom dneska v tom dnešním zasedání, ale samozřejmě budoucí práce. Martin se nám tam nějaký ozývá, tak doufejme, že si včas vypne mikrofon, už se tak stalo. Takže hodně úspěchů do další práce a těším se na další spolupráci a na to, že se někdy také uvidíme fyzicky při nejrůznějších příležitostech. Díky moc. Tak já děkuju panu proděkanovi za jeho slova a budeme se snažit být rychlí, můžu slíbit, nebo aspoň teda tak jsem na všechny apeloval, takže teď další bych dal slovo teda dnes už teda bývalému řediteli docentu Uherkovi. Nevím, jestli mám připravenou nějakou prezentaci, nebo jestli bude jenom povídat, ale měl by mít povoleno i sdílet prezentaci. Každopádně budu jenom povídat, doufám, že mě slyšíte. Slyšíme dobře. Dostal jsem 10 minut, nebudu mluvit o sobě, spíše se pokusím shrnout, co se nám asi tak za ty čtyři roky podařilo nám všem. A začnu něčím, co je takové méně viditelné a rád bych to vygradoval do toho, co si myslím, že je takové nejdůležitější a zároveň bych skončil takovou nějakou osobní, personální, nějakou vizí pro sebe samotného, co bych chtěl udělat dál. Tak první věc, která se nám povedla za ty 4 roky a je to zásluha možná i shody okolností, je, že jsme stabilizovali ekonomiku, že to hospodaření nám šlo docela dobře od ruky, že jsme byli schopni obnovit infrastrukturu, že jsme byli schopni připravit počítače na desítkový provoz, že jsme byli schopni dávat odměny pracovníkům, nemuseli jsme příliš snižovat a skoro nikomu osobní ohodnocení, taky jsme šli docela nahoru, stoupl nám o 1 milion fond provozních prostředků. Takže tohle to je věc, která byla výborná a obzvláště v těch posledních 2 letech musím poděkovat Luce Voňavkový, která v tomhletom udělala obrovský kus práce. To je první bod. Druhý bod, který se nám podle mého názoru, a to samozřejmě nemusí souhlasit každý, docela dařil, že jsme změnili organizaci trochu vedení institutu, že se nám povedlo vlastně ty agendy nějakým způsobem rozvrstvit na víc lidí. Když jsem začínal, tak jsme vlastně všechno řešili ve 3 lidech, takže tohle si myslím, že je dobře, že se nám zúčastňovali vedení lidi, kteří dělají zahraniční spolupráci, že jsme viděli PR, že máme referentku pro grantové projekty, že máme v zástupkyni ředitele pro vědu. Není to zase jenom samozřejmě to, že bychom to vymysleli jenom na vedení, ale musím v tomhle tom zase velice, velice pozitivně pochválit děkanát, který nás do tohohle toho taky částečně nutil. Tohle to si myslím, že když se vám podaří zachovat nebo v nějaké podobě rozvíjet, bude vynikající věc. Určitě pozitivní věc, kterou já jsem si psal taky do svého programu, je co možná nejvíc zapojovat do vedení institutu organizačních věcí a výukových věcí studenty.
Navýšili jsme jim peníze za aktivity na přibývce. Dostali jsme nakonec i do vedení toho institutu. To propojení PR a děkanátu si myslím, že je v tuto chvíli vynikající. Je to věc, která se mně moc líbí a hrozně jsem rád a samozřejmě bude vynikající, pokud se v tomhle tom nějakým způsobem bude pokračovat, protože ty studenti jsou hrozně aktivní, výborně pracují při té výuce, baví je to, jsou zodpovědní a je to perfektní věc a jsem z toho byl naprosto jako unesený, jak se s nima dá krásně pracovat. Další věc, která se nám podařila, ale není zase tak moc vidět, je udržet kvalifikační úroveň a ještě ji na KVSP mírně navýšit. Máme tam o 2 docenty víc v tuto chvíli a když bude docházet ke generační výměně, tak se nám to bude vynikajícím způsobem hodit. Tohle to si myslím, že je dobrá věc. Další, která se nám dařila a která si myslím, že je věc, která je nějakým pozitivním vzestupem, že využíváme služeb děkanátu v maximální míře, v cizojazyčných programech, v IT a podobně. Neděláme věci na koleně, snažíme se tyhle ty věci nějakým způsobem propojovat. No a teď se dostávám k tomu, co si myslím, že se nám povedlo skoro nejvíc, a to je internacionalizace. Podařilo se nám teda vlastně akreditovat Social Sciences, což je samozřejmě zásluha především docenta Hájka. Podařilo se nám akreditovat Society Communications and Media, což je samozřejmě především zásluha pana profesora Jeřábka. No a Sociology of European Context, nebo v tuto chvíli Sociology of Contemporary Societies, je samozřejmě nádherná věc, která se mně osobně strašně líbí. Pomohl mě v tom docent Numerato, docent Hájek a udělali jsme krásný program, který už teďka využívá vlastně toho, že těch lidí nám přibývá a to je věc, která je výborná. Takže máme od bakaláře až po doktorský studium, celý studium v angličtině a to je něco, co jsem si vždycky jako velice přál a mám z toho obrovskou radost. No a teď už se dostávám k tomu vlastně, co mě tam ještě zbylo a to je to, že na tom programu Sociology of Contemporary Societies bych hrozně rád dodělal tedy ten double degree, který už začínal vyjednávat Paul Blocker a v tuto chvíli Laura Leonardi má do tohohle toho chuť a má na to víc času. Hrozně rád bych, aby se propojily vlastně ty města, ta Florencie nádherná a ta Praha, což jsou obojí města, tedy který mám velice, velice rád a aby se do toho programu Double Degree dostalo nejenom to, že tam bude politická sociologie, ale že tam bude vlastně nějaká ta urbání sociologie, urbání antropologie, která vlastně k těm městům patří a která prostě tomu dá celý mu smysl. Tuhle tu chvíli Laura Leonardi s tímhletím takhle souhlasí, ty urbání studia tam dostane i z té Florencie a já bych byl hrozně šťastný, kdyby se nám ještě letos s tímhletím podařilo nějakým způsobem pohnout. Další věc, kterou jsem vlastně s ní jsem přišel sem, to bylo doktorský studium sociální antropologie, který se nám v tuto chvíli tolik jako nepodařilo nějakým způsobem rozjet, ale není to naše vina, je to konstelace na univerzitě jako takový. Možná, že by se nám dařilo s tímhletím pohnout víc, kdyby jsme zkusili udělat doktorský studium společný s Fakultou humanitních studií, ale hráli bychom tam druhýho. Možná, že bychom to mohli zkusit jenom v angličtině, ale každopádně jsem zkusil rozjednat, což ještě neví ani pan profesor Císař a snad se nebude zlobit, protože se to dá vždycky zastavit, že bychom mohli udělat kotutel s univerzitou v Maynooth a že bychom proti sociální antropologii, který studují tu sociologii, mohli tedy udělat dvojí vedení a dva tituly. V Maynooth je vynikající sociální antropologie, vede ji Hanka Červinková naše a vlastně dostali by tím pádem titul sociálního antropologa z Irska
a dostali by tedy titul sociologa z Prahy. Ten titul sociální antropologie samozřejmě z toho Irska by jim tady v tom kariérním postupu asi zase tak platný nebyl, nebyl by tak efektivní, ale byl by efektní a ty lidi by to možná docela mohlo motivovat. Ale to jsme na začátku a to jenom tak jako nadhazuju, že by mohla být zajímavá věc. To double degree vypadá, že by mohlo být. Takže to je to, co asi si teď myslím, že by bylo dobrý, čemu bych se pověnoval dál. No a jinak samozřejmě skončím tím, že poděkuju všem a chtěl bych vám velice poděkovat, kdo mě pomáhal, držel mě palce, protože jsem tady byl Benjamínek, přišel jsem a nevěděl jsem, do čeho jdu příliš, když jsem nastupoval místo ředitele, takže veliké díky každému, kdo mě přinesl radou a pomocí. No a všem samozřejmě vám hodně štěstí. No a samozřejmě blahopřeju novému panu řediteli. Říkali jsme si, když jsme šli na to výběrové řízení, že si budeme držet palce, tak jsme si je drželi. Asi jsem je držel jemu já víc. Každopádně mu blahopřeju a samozřejmě to štěstí bude taky potřebovat, takže mu ho též přeju. Tak, děkuju vám za pozornost. Tak já moc děkuju panu docentu Uherkovi a protože jsme dneska částečně slíbili multimediální show, tak zapneme další video na téma studenti, pedagogové, online výuka, online svět. Tak já vás vítám na hodině, začneme nahrávat a opětovně vám nasdílím prezentaci. Tak a teď bych se vás moc rád zeptal, jestli by někdo dokázal popsat společné rysy pojetí sociálního kapitálu u Bourdieu Colemana. Nemusíte všichni, stačí, když jeden uvede rozumnou odpověď. Tak jak to je s Bourdieu a s Colemanem? Z toho plyne poučení, že pro pedagogy rozhodně neplatí. Kdo se ptá, ten se dozví. Tak i takto edukativně jsme se snažili přistoupit k poučením. My tomu pracovně říkáme, i když tu dobu nepamatujeme, poučení z krizového vývoje. A já bych teď krátce řekl teda něco k vizi, strategii, tomu, co jsem vepsal do koncepce ISS na další 4 roky. V prezentaci mám jenom základní body, takže to asi netřeba promítat, tak budu mluvit a doufám, že nic důležitého nezapomenu. Než se vrhnu do toho a budu se snažit být opravdu maximálně stručný, slibuju, myslím si, že jestli jsem něčem dobrý, tak je to stručnost, tak řeknu několik málo poděkování, která si myslím, že musí v tuhle chvíli zaznít. Ona snad dneska ještě zazní, ale já už v tuhle chvíli cítím tu povinnost. Takže ať už jste studentkami či studenty, ať už jste pedagogy či pedagožkami, ať už jste akademickými vědeckými pracovníky, ať už jste technicko-hospodářskými pracovníky, určitě díky vám všem, a za to vám patří moc velké díky, jsme přežili tu dobu, která nebyla vůbec snadná. Prostě ten poslední rok a půl byla těžká zkouška a myslím si, že jsme obstáli se ctí a řekl bych, že jenom díky vzájemné spolupráci jsme to zvládli. Takže moc díky a držme si palce, aby už jsme takovéto experimenty nemuseli prodělávat a aby jsme v budoucnu se nemuseli takhle protrapovat. A samozřejmě bude moc milé se opětovně osobně setkávat, protože to, čemu pracovně říkám syndrom černé obrazovky, případně předčasné ukončení hodiny, což jste viděli, ale to není jako smyšlená situace, to je situace, která se mnohým z nás stala, tak to už bychom asi opravdu ani na jedné straně nechtěli zažívat. Tak tolik jenom velké poděkování. A říkám, dokázali jsme, že to dokážeme, ale dokážeme to jenom společně, takže ještě jednou moc díky všem. A teď teda několik málo, řekl bych, drobností, rozhodně teď nebudu recitovat tu koncepci, to bych ostatně z hlavy ani nedokázal, ale řeknu několik málo těch snad klíčových bodů, půjdu po těch jednotlivých agendách, tak jak vlastně se asi člení ty agendy, které institut zajišťuje. Začnu a tím navážu vlastně na pana docenta Uherka s výukou.
Já určitě jsem moc rád, že ISS má jednak relativně širokou paletu od bakaláře až po doktorské studium těch českých programů. Je super, že máme v tuto chvíli i 4 ty cizojazyčné programy, z nichž musím říct, že zejména ty 2 poslední mi dělají velkou radost, protože se rozvíjí velice rychle a studentů máme poměrně hodně. A troufnu si říct, že rozhodně, když navážu na to, co říkal pan proděkán Kučera, tak nechystám nějakou revoluci, že bychom teď jako řekli, ne, tohle zařízneme, budeme dělat všechno úplně jinak v té výuce. Určitě tady musí být evoluce určitě v tom směru, o kterém mluvil docent Tuherek, to znamená, určitě by mělo být naší ambicí, přinejmenším v těch 2 magisterských navazujících programech, které už máme poměrně dlouho, ať už teda je to ten sociologický, tak ten veřejně sociálně politický, abychom navázali ty spolupráce ve formě double degree. To je prostě jako alfa a omega, jednak pro úspěch a jednak pro to, čemu teda se říká mnohdy až nadužívaně internacionalizace. Když se podívám na ty další bolesti, a tu největší bolesti opravdu asi absence sociálně a kulturní, nebo případně jenom jedné z nich, antropologii na doktorském studiu, já se přiznám, že nevidím jako ztracenou tu cestu ke spolupráci i v tom režimu druhých houslí. Prostě pokud chceme v tomhle studiu působit a pokud chceme vychovávat doktorandy, tak společný program například s FLS, ale podle mě i s dalšími institucemi. Třeba mě napadá i mateřská původní instituce pana docenta, to znamená etnologický ústav, je prostě spolupráce víc než žádaná. Ostatně bych rád, aby jsme tyhle spolupráce navazovali daleko šířeji. Představuju si třeba i, řeknu už teď odvážnou myšlenku, daleko větší zapojení třeba studentů z oboru sociologie do projektů CSSu a případně i přibrání možná některých dalších ústavů Akademie věd. Myslím si, že ta spolupráce by měla být co nejširší a je to víc než žádané. Dokonce, jak jsem pochopil, tak vlastně ze strany Akademie věd a těch jednotlivých ústavů je vlastně docela velký zájem o spolupráci s námi jako s fakultou, takže toho využijeme. Takže to je, řekl bych, drobná evoluce. V oblasti studia čeká před námi teď jako velký blok reakreditací nejrůznějších studijních programů, tak tam musíme samozřejmě obstát se ctí. Další důležitý blok teda vědy, tvůrčí činnosti. Vím, že pořád se zmiňuje ta mantra, že jsme Research University, já ji nějak nespochybnuju. Hodlám určitě dostat tomu, že budeme i tuto část určitě rozvíjet. A myslím si, že vhodnou platformou proto je vlastně ta pozice zástupce ředitele pro vědu a tvůrčí činnost a pro vědecké projekty. A myslím si, že ta role by měla být, aspoň tak, jak já si představuji, jak jsem ji popsal v té koncepci, výrazně aktivnější v tom slova smyslu, že bude docházet k něčemu, čemu říkám předávání dobré praxe. To znamená, ti z nás, a není jich málo, kdož publikují v dobrých platformách, ti z nás, kdo opakovaně uspívají v grantových žádostech, ať už těch národních, tak těch mezinárodních, jsou přesně těmi, kdo mají ty svoje zkušenosti, to svoje know-how předávat. Protože když se ho budeme schovávat, tak samozřejmě možná si zachovají úspěšnost ti úspěšní mezi námi, ale pro ten celek to bude spíš fatální. Dokonce mám takovou odvážnou představu, ale ta v koncepci není detailně rozepsaná, ale mám takovou odvážnou představu, že by existovalo něco takového, a teď doufám, že pan proděkán Kučera se nezděsí, jako malá vědecká rada ISS opravdu v řádu několika málo lidí, kteří by právě byli naplňovali ta kritéria, o kterých mluvím, a ti by vlastně opravdu těm ostatním pomáhali a přinášeli ty příklady dobré praxe a doufám, že by to mohlo fungovat. Věda. Po vědě se jenom krátce vrhnu na to, že se hovoří o nějaké té třetí roli, dalších aktivitách univerzity a tak dál. Myslím si, že tam sice lecos děláme, to znamená pořádáme určitě, nebo respektive vyučujeme v některých kurzech univerzity třetího věku, pořádáme různé akce, semináře, konference, letní či zimní školy, ale je to relativně roztříštěné a dost často to vnímám jako bolest toho lidé, kteří jsou afiliováni na ISS, dělají pod hlavičkami jiných institucí nebo výrazněji víc pod hlavičkami jiných institucí než ISS, tak tohle bych byl rád do budoucna, aby jsme nějakým způsobem dokázali jednak sjednotit a jednak případně i zaštítit z hlediska teda nějaké propagace, o tom PR budu krátce ještě mluvit. Podotýkám, že prosím vás, nemám ale naivní představu, že každý, kdo působí na ISS jako akademický pracovník,
bude na 100% učit, na 100% publikovat, na 100% mít granty, na 100% se účastnit třetí role a tak dál. Je to vždycky tak, že každý z nás je prostě lepší v něčem jiném a musíme využívat toho slavného Ricardova zákona komparativních výhod a musíme se prostě snažit realizovat v tom, v čem jsme opravdu dobří a nechat zase vyniknout ty ostatní jinde. To je klíčová věc. No a poslední dvě nádoby, o kterých rád se promluvím, je jednak PR nebo vnější obraz institutu. Myslím si, že tam mnohé dlužíme v tuhle chvíli, jenom když bych prošel webové stránky, tak bych jednak některé věci nenašel, které bych si představoval, jednak bych asi nenašel všechno úplně aktuální. A napojení třeba našich webových stránek na sociální sítě považuji vlastně za docela nešťastné. Ostatně teď předpokládám, že ta videa už jsou anebo budou na kanálu YouTube ISS. A například, aspoň nedávno, když jsem se díval na web ISS, tak odkaz na YouTube vede na kanál FSV. Tím nechci zpochybňovat samozřejmě to, že jsme součástí fakulty, ale logicky náš web by měl primárně vést odkazem na kanál náš. Stejně tak bychom samozřejmě měli ty kanály v úzovkách živit dostatkem informací, což v tuhle chvíli je spíš náhodilé než systematické, takže v tomhle všem musíme nějakým způsobem vše vylepšit. Já si samozřejmě nesmírně cením, že teď v tuhle chvíli se PR agendy ujala Linda Sekvencová, je skvělá, snaží se jít dopředu, ale musíme nějakým způsobem tomu dát i systematičnost a musí to nějakým způsobem zaštítit vedení institutu. Ostatně můžu teď ještě poděkovat úplně specificky Miroslavě, děkuji samozřejmě jednak za to, že dneska vystoupí a jednak za přípravu těch videí, protože jsou skvělí a určitě jim v těchto těch agendách musíme dát víc prostoru. No a poslední bod, řekl bych, že to není žádná jako strategická vize, ale musíme nějakým způsobem na institutu přenastavit podle mě komunikační procesy, to znamená, jak ty informace přicházejí od vedení k lidem a případně obrácenou cestou. Ta komunikace by měla být naprosto otevřená a všechno, včetně komunikace, ale i finančních toků, by mělo být naprosto transparentní. Předpokládám, že pedagogové, protože jsem měl tu čest už v rámci teda toho, že jsem se snažil tu komunikaci podpořit, tak jsem s nimi vedl rozhovory, tak tuší, že opravdu se budu snažit tomuhle maximálně víc stříc. Ostatně s Miroslavou jsem také hovořil, tak jsem s nimi točil ta videa, takže pevně doufám, že tomuto slibu, to znamená, abychom byli opravdu otevření, vzájemně vstřícní a maximálně komunikovali, tak bych měl šanci dostat. Tak to je z mé strany určitě všechno a pokud budete mít nějakou otázku, tak ji asi možná nechme do diskuze, ať teď nezdržujeme jednak teda pana proděkana a jednak ať ten program neutopíme. Tak, já si myslím, že v tuhle chvíli můžu předat slova, nevím, komu z vedoucích katedry jako prvnímu, pánové. Tak jako Gregar se ujme jako první slova. Tak, teď nevím, na koho se mám dívat, asi takhle do kamery. Tak, a na vás do sálu. Tak, dobré odpoledne, kolegové a kolegyně. Ten proslov nebo tato řeč má takový zvláštní žánr, je to trošku bilanční a trošičku řeč, která by měla reflektovat to nastávající období. V tomto ohledu je to lehce obtížný. Když jsem před rokem a půl přebíral vedení katedry, tak jsem měl napsanou koncepci, ve které jsem měl napsaný spoustu různých bodů, kterým bych se rád věnoval. A nebojte se, rozhodně nehodlám ty jednotlivé body tady probírat. Ostatně je jich poměrně dost a člověk se v nich velmi snadno ztratí. Mně se to aspoň občas stává. A občas si musím sám ujasnit, proč dělám to, co dělám. A v takovéhle chvíli mi pomáhá otázka, a nejspíš si ji klademe od času všichni, na jaký katedře chci pracovat. Jak by měla vypadat katedra, na který by mě těšilo působit. A řeknu vám, jak si na tu otázku odpovídám. A nemyslím si, že teďka tady vytvořím nějakou nefér alianci, když řeknu, že očekávám nebo předpokládám, že podobnou odpověď si možná čas od času v různý intenzitě dáváme všichni, jak tady sedíme nebo
jak jste spolu, jak jste ve svých prostorech před obrazovkami. Těšilo by mě pracovat na takové katedře, která dokáže vytvářet dobré podmínky pro pedagogickou práci. Na takový, ve který vyučující můžou spolu se studenty tvořit a odborně rozvíjet to, co je zajímá, to, co je rozvíjí. A na takové, ve které i díky těmhletěm věcem rozvíjenému vědeckému výkonu jsme předmětem ocenění a uznání ze strany našich kolegů, kteří jsou na jiných pracovištích, než je naše katedra nebo náš institut. V tomhletom akademickém roce jsme rozjeli bakalářský anglický program Social Sciences, byla o tom ostatně už zmínka. Od příštího akademického roku nově otevíráme magisterský program Sociology of Contemporary Societies, který nahrazuje magisterský program Sociology in European Context. I o tom byla zmínka. Celkem na naší katedře zajišťujeme 6 studijních programů, 3 český a 3 anglický. A je skvělé, že dokážeme přitáhnout pozornost tolika studentů, ale v našich kapacitách se už dostáváme na rozumnou míru naší pracovní zátěže. Reakreditace českých bakalářských studijních programů, která nás v příštím roce čeká, tak je šance, jak ty různé studijní programy v rozumné míře propojit. Nad těmi prvními návrhy se sejdeme jako katedra hnedka z kraje podzimu a byli bychom rádi, kdybychom tu reakreditaci dotáhli do konce příštího akademického roku. Lepší podmínky pro pedagogickou práci budeme také mít, když se nám podaří vytvořit třeba časově ohraničený místa nebo místo pro postdoktorandy. To je věc, kterou bych rád řešil s ředitelem institutu. Ostatně do značné míry to spadá do jeho kompetence. K druhému bodu. Jsem rád na katedře, kde vyučující zvou studenty do svých projektů. Dlouhodobě se nám daří takhle zapojovat doktorandy a magisterské studenty a myslím si, že je skvělý, že začínáme zapojovat čím dál víc i bakaláře. To je rozhodně bod, ve kterém bychom rádi pokračovali. A třetí bod, last but not least. Jsem rád, že působím na pracovišti, který je oceňovaný ekology za ostatních pracovišť, z ostatních institucí. V tom světle hodnocení vědy na univerzitě, kde hodnocení našich oborů nedopadlo zrovna nejlépe, to ta data věta může vyznívat jako určitý paradox. Ale rozhodčí je součástí hry a i když ty výsledky hodnocení vzbuzují nejenom u nás samotných rozpaky, tak se musíme soustředit na to, co dál. Daří se nám získávat granty, ať už národní, GACHER, TACHER. Naši studenti mají vysokou úspěšnost v grantech, v soutěži grantové agentury univerzity. Máme u nás kolegy, kteří pracují na ERC, CZ grantech, na Horizonech a tak dále. Mnozí z nás pracují taky na projektech, které jsou řešeny na jiných pracovištích. Někteří členové katedry, a to je včetně doktorandů, mají excelentní publikace. To je dobře a je to výborná věc. Do budoucna ale mám za to, že v jednáních, především na úrovni univerzity, a tady se obracím především na pana proděkana, tak v jednáních na úrovni univerzity, ať už to jsou, budou jednání o nových akreditacích nebo o přerozdělování prostředků prostředků na vědu v programu Cooperatio, tak vidím jako klíčovou míru podpory, kterou budeme mít při jednání s orgány univerzity od vedení fakulty. Bez tohohle toho se určitě neobejdeme. To je něco, co jsem osobně trošičku postrádal, byť do značné míry to může být dáno, tento můj pocit tím, že
že od katedry k děkanátu je v té struktuře naší fakulty příliš daleko. Takže, kolegové a kolegyně, bylo by skvělé, kdybychom se, až se zde za rok zase potkáme, mohli říct, že ta pedagogická zátěž se blíží našim představám, že výzkumná práce se studenty na všech úrovních studia je samozřejmostí a že je to pro studenty lákavé. A za třetí, že na univerzitě v našich oborech hrajeme aktivní roli. Děkuju. Tak já děkuju a poprosím vedoucího katedry veřejné sociální politiky. Tak, dobrý den všem. Vidíte, tak my se snažíme s Jakubem trochu, myslím, že to je jedna z nejzajímavějších poznatků možná z toho posledního roku, co jsem tady, tak, že jsme vlastně docela, myslím, jako nikdy předtím začali spolupracovat mezi katedrami navzájem, jak vidíte, tak nejenom v samotných počítačích vedoucích pracovníků, ale myslím si, že ta spolupráce byla daná i sama o sobě a je to docela jedna věc, která pro mě otevírá daleko dobrou a lepší perspektivu k tomu, jak přistupovat k rozvoji institutu. Já nechci prezentaci, já to myslím, že asi... Tak, já víceméně bych tady byl jenom stručně rád a pojel bych to... Relativně spíš jakoby výčtem a pragmaticky. Myslím si, že bych se zastavil u dvou věcí, to znamená, co bylo, co je, čo bylo, to bylo a potom, co nás bude čekat, tak já si myslím, že první věc, která je zase potřebná zmínit, to už to tady padlo a bude tady padat, takže jsme přežili rok v režimu COVID-19, což nebylo jasné, nebylo vůbec jednoduché. Jak to vidím já, zejména z pohledu vedoucího pracovníka, a tak s ohledem na reakce lidí, u těch studentů, tam jsem to občas někdy neviděl pro ty černé obrazovky, ale myslím si, že je to věc, která byla důležitá, kterou někdy nám trochu unikalo v tom, že jsme byli zahlceni trochu sami sebou, ale myslím si, že to bylo právě těžké i pro ty studující. Nicméně myslím si, že tady patří velké poděkování všem na to, že jsme to zvládli a přežili jsme to. A zejména té úrovni právě, kde se to odehrávalo, to znamená v oblasti té každodenní výuky, fungování, práce se studenty, samozřejmě studentům, bych rád poděkoval studentům samotným. A tohle je vlastně pro mě taková asi nejzajímavější zkušenost tady z toho, co jsme byli, že jsme to dokázali vlastně přijít, že jsme dokázali nějakým způsobem najít způsob, jak relativně tuhle obtížné období, na které nikdo nebyl moc připravený, tak ho překonat. No a samozřejmě potom tady probíhaly i nějaké další věci a to já se zase těším, se snažím víceméně obvykle pracovat s nějakou perspektivou spíše drobné práce, která podle mě vždycky znamená to, že se k něčemu dostáváme a je to záležitost toho, že vlastně já mám teď vlastně rok působení ve funkci katedry a vlastně snažil jsem se udělat nějaké organizační změny, které byly nastaveny tak, aby vlastně lépe vedly k tomu, aby katedra některé věci trochu dotáhla a mohla fungovat lépe i právě třeba tady v tomhle režimu, který byl většinou online. A myslím, že k tomu budu dál jakoby směřovat jeden vlastně z mých cílů. Další věc, která mi podle mě přišla důležitá, je vlastně reflektovat a zmínit je, že prostě tady probíhá docela zajímavá proměna nebo důležitá proměna výuky s ohledem na ty reakreditace jak nových programů, tak i těch starších. To znamená, bych tady připomněl, že vlastně nabíhá nový program, ten anglický Social Sciences, do kterého my se zapojíme a budeme se do něho zapojovat samozřejmě daleko více. Reakreditovaly se nám tady magisterské programy, začalo ukončování toho kombinovaného oboru studia a následné přípravy vlastně toho distančního. A s ohledem tady na to vlastně docházelo k určitým jaksi problémům v tom, jak si přenášet tu výuku a tu zátěž, takže tady docházelo a začalo docházet k určitým přesunům té výuky, která na to a zátěže, která na to reagovala právě s víceméně magisterského a kombinovaného studia směrem do anglických programů a do toho případně denního studia na té bakalářské úrovni, která zatím znamená tu největší zátěž.
A potom poslední věc, kterou bych tady rád zmínil, vlastně, a kterou jsme se zažili, ale která už patří opravdu minulosti, protože to hodnocení bylo z let 14 až 18, ale myslím si, že dopadlo u nás za ten náš obor docela dobře hodnocením B, takže, jak říkal zesnulý senátor Kubera, tak u nás dobrý. Takže zase myslím si, že s ohledem na fakultu je docela dobrá známka, ale tohle to neznamená, že to bude následovat i v tom dalším a myslím si, že je čas se právě připravit i na to, jak přistupovat a jak nastavit podmínky pro to další. Takže to, co nás čeká, je zase dalších pár bodů, které si myslím si, že v té práci katedry by se rozhodně měly odrazit a budou se odrážet. A to spíše z té organizační věci, podle mě, ale myslím, že o tom tady už mluvil Petr, je využít prostě těch získaných zkušeností z té online výuky, které nebyly zadarmo, a které byly docela těžce získané. Takže tohle je věc, která bych nerad, aby jsme tady prošvihli nějaké momentum, které právě nám ukázalo, jakým způsobem fungovat a jak budeme moci možná fungovat lépe trochu do budoucna. A s tím souvisí právě několik bodů, že budou probíhat vlastně, kde se to dá odrážet, tak vlastně už jsou tady ty zmiňované reakreditace těch bakalářských programů. My na tomu budeme přistupovat už dříve, takže my se o tom začneme bavit teď někdy v červnu, protože SOSP a PVP jsou relativně úzce propojené a ještě je tam ta spolupráce u PVP s IPS, takže tohle je věc, kterou my budeme chtít řešit ještě dříve než na začátku podzimu a budeme ji taky muset řešit s ohledem na harmonogram IPS. Potom začínají ty reakreditované programy na té magisterské úrovni. Bude se nám ukončovat vlastně ten kombinovaný program a měl by ho nahradit nějaký nový distanční program, který právě by měl v sobě obsahovat tady ty možnosti a výhledy, které jsme získali z těch zkušeností z té online výuky. A samozřejmě myslím si, že na stole je s ohledem zase na proměny v doktorském studiu, jak se bude vlastně upravovat případně i nějak nastavení doktorského studia na institutu. S tím souvisí další body, to znamená, bude pokračovat nějaké optimalizace nebo nějaká snaha o to realokovat ty úvazky a tu pracovní zátěž tam, aby odpovídal tomu, kde vlastně se odehrává většina té práce. A co s tím je, takže tohle to bude ještě v záležitosti nějakých dalších konzultací a vyjednávání, které jsou teď už částečně v běhu, ale které by právě měly zajistit to, aby pracovníci měli rozvrstveno dobře, co dělají a zvládali jsme dobře různé nápory, které se vlastně týkají, které jsou spojeny s těmi změnami v té výuce. A myslím si, že s tím souvisí ještě další věc, na kterou jsem docela zvědavý, a to je právě ta koordinace a harmonizace fungování z úrovní institutu, protože si myslím si, že na úrovni katedry to funguje celku relativně dobře. A myslím, že spolupráce třeba s KOSu ukázala, že tady je docela dobrý potenciál pro toto rozvíjet dál. A myslím si, že na úrovni institutu s ohledem na nějaké nové nastavování to bude také přínosné a bude to zase jedna z důležitých věcí, která umožní té katedře nějaký další rozvoj, který bude dál. A v neposlední řadě asi bych tady rád zmínil to, že vlastně nás čeká nějaký nový univerzitní program, o kterém všichni moc příliš nevíme, ale začíná se to spouštět, takže bude otázka vlastně, co bude v reálu znamenat nový program Cooperatio a co budeme my s ním dělat a jak ho budeme nějakým způsobem realizovat v praxi. Takže tohle to jsou nějaké věci, které asi nás čekají v tom takovém pragmatickém výhledu v tom dalším roce, kterému se dostaneme. Takže tady bych já ukončil svou prezentaci a ještě jednou bych teda rád poděkoval všem pracovníkům katedry za to, jak dobře zvládli tohle těžké covidové období a samozřejmě bych nerad zapomněl i na studující tom, že to dokázali také vydržet i s námi. Tak já moc děkuju Vilému Novotnému a aby jsme se nezdržovali, tak dalším bodem v programu, pokud mě paměť nešálí, tak je teda drobná reflexe hodnocení vědy na ISS a program Cooperatio. To má na starosti zástupkyně ředitele pro tuto agendu Gáby Vaceková, takže já jí předávám slovo, ona už zorně sdílí. Jo, tak děkujem. Já jsem se dohodla s panem riaditeľom, že to zmestím do 5 minút, aby som to zbytočne nezdržiavala a
som veľmi rada, že je tu pán prodekan Kučera a bude tak ako ponúkol zodpovedať vaše otázky a pomôže mi prípadne s tou prezentáciou, aby bolo niečo potrebné doplniť. Takže moja predstava bola, že mne to nejde posúvať. Jo, dobré. Takže ja som tú prezentáciu, tak aby som to stihla do tých sľúbených 5 minút, tak ja som ju prelinkovala na dokumenty, o ktorých budem hovoriť. Prezentáciu vám samozrejme nazdielam a môžete si tie dokumenty všetci v kľude prečítať a pozrieť. My sme vám ich s bývalým pánom riaditeľom všetky zdieľali mailom, ale takto ich budete mať aspoň v kope. Takže ten prvý bod, národní hodnocení v moduloch M1 a M2, výsledky za Univerzitu Karlovu. To hlavné zhrnutie, tá najpodstatnejšia informácia, že to celkové hodnotenie je A, čiže vynikajúce. V oblasti tých spoločenských vied sme dostali známku B. Tie známky sú na škále od A po D. Každopádne žiadna verejná vysoká škola známku D nedostala. Tam máte vysvetlené, čo znamenajú moduly 1 a moduly 2, pretože boli hodnotené v rámci tej novej metodiky M17 práve tieto dva moduly, pričom ten dôraz bol kladený vzhľadom na možnosti spracovania dát a tak ďalej na ten modul 1, hlavne čo sa týka humanitných oborov. Tie naše spoločenské vedy, tie sú myslím, že Ford 5, v tých Fordov bolo hodnotených všetkých 6 za Univerzitu Karlovu. Čo sa týka správy o fakulte a oboroch, tak rovnako som vám nazdielala správu o fakulte, takisto ako aj executive summary. Tie hodnotenia, tak ako ich tam vidíte, za antropológiu to bolo C-čko, za tie ostatné verejnú sociálnu politiku, ako aj sociológiu, to bolo B-čko. My sme to na základe výzvy od pána prodekana Kučeru pripomienkovali. Máte nazdielané všetky tie tri súbory, ktoré sme odosielali. Reflexiu inštitútu za obor sociológie spracoval pán docent Numerato. Ja som do toho slajdu vybrala také tie základné body, ktoré možno iba tak stručne prejdem, aj to nie všetky. Takže my sme za všetky obory zdôrazňovali to, že ide o veľmi pečlivé a detailné hodnotenie, ktoré nám vo veľa bodoch veľmi pomohlo posunúť tie jednotlivé obory ďalej, čiže tá rezonancia s našimi závermi tam rozhodne je. Pán docent definoval príležitosti pre hodnotenie do budúcna, upozorňoval na to, že nevieme, ako boli hodnotené, aké publikácie, ako bolo kvantifikované personálne obsadenie, čo bolo problémom aj pri ďalších dvoch oboroch. Upozorňoval na slabiny. Takou tou, ktorú by som možno ja tiež spomenula, je, že inštitút bol ako celok hodnotený C+, napriek tomu, že tie dva kľúčové obory, čiže tá sociológia, verejná sociálna politika, mali hodnotenie B. Poukázali sme na to, že by bolo dobré teda zdieľať aj vhľad do hodnotenia iných oborov na iných fakultách a keď si odkliknete potom ten súbor, ako ho pán docent spracoval, tak tam ponúka aj nejaké porovnanie práve s inými fakultami. Čo sa týka sociálnej antropológie, tak to, čo pán docent Duherek spomínal v rámci toho svojho vstupu, čo sa podarilo, to som dala aj na ten slide, pretože to hodnotenie bolo teda do roku 2018, tá pozícia je v súčasnosti silnejšia a boli k tomu uskutočnené nasledovné kroky. Pán docent v tom svojom hodnotení spomína aj to personálne obsadenie, publikácie a tak ďalej, takže ten dokument si môžete tiež prečítať. Čo sa týka verejnej a sociálnej politiky, za nás tam bola v podstate spokojnosť s tým hodnotením. Pripomienky v tom dokumente, ktorý máte nazdielaný, sú od pána doktora Novotného, od pána profesora Veselého a od pani doktorky Hejzlarovej. Čo sa týka tých obecných pripomienok, tak v podstate to, čo som povedala pri tej sociológii, ten
počet pracovníků zapojených do verejnej a sociálnej politiky, tie publikácie, z čoho sa čerpajú, ako boli hodnotené, ten možno zaujímavý podnet, že pani profesorky, ktoré hodnotili náš obor, boli z oblasti sociológie a tie odporúčania, preto boli aj smerované tým smerom. Takže, tak ako som povedala, dokument vám zdieľam a tým posledným bodom, ktorý som mala predstaviť, bol ten nový program Cooperatio, takže ten od začiatku budúceho roka nahradí progres. Stane sa teda základným inštitucionálnym nástrojom podpory rozvoja vedy na Univerzite Karlovej. To navrhované opatrenie máte na zdieľané, môžete si ho prečítať rovnako ako aj pripomienky inštitútu. Pozostáva zo štyroch hlavných častí. Sú tam pravidlá pre jeho uskutočňovanie. Tie pripomienky sú smerované najmä k tomu nejasnému prerozdeľovaniu financií a podobne. Členovia koordinačných rád a koordinátori za náš inštitút sú tí, ako ich tam máte vysvietených. Ja som vám ešte nazdielala medailonky, ktoré k svojej vedeckej činnosti spracovali, tak si to môžete pozrieť. Takže vám ďakujem za pozornosť a verím, že som sa zmestila do tých 5 minút. Tak ja moc ďakujem Gabi Vacekové. A protože samozřejmě nevím, kolik času má pan proděkan Kučera, tak ho nechci zdržovat, takže teď bych otevřel ideálně teda kratší diskuzi, pokud by se někdo ať už ze sálu nebo ze Zoom sálu chtěl na cokoliv zeptat, ať už teda směrem k vedení SSL, tak případno i směrem k vedení fakulty, ať už teda k té hodnotící reflexi, když ta už je v zásadě v tuhle chvíli uzavřená, tak i vzhledem k budoucímu projektu Cooperatio, tak teď bych otevřel tenhle ten prostor a pak teda bychom přešli k dalšímu bodu programu. Samozřejmě pokud není nějaká úplně tíživá otázka, která si myslíte, že je jako důležitá a všeobecná, tak s klidem můžeme jít dál, ale nerad bych teď tu diskuzi odmítal. Tak v sále nevidím nikoho, v Zoomu nevidím nikoho, tak v tom případě půjdeme dál. A dalším bodem, já to považuji za zlatý hře programu, ona mi Majda za to vyčiní, ale dalším bodem je teda vystoupení, já myslím, že to je naše formální, neformální guru všech novinek ve výuce, včetně těch platform pro podporu výuky a online výuku. No a já se na tohle moc těším a doufám, že nejsem sám, ostatně lákal jsem na to i všechny ostatní v tom avizu, protože si myslím, že jednak teda se poučíme, jak já říkám, z krizového vývoje a jednak teda předpokládám, že to poučení tady zazní a zjistíme, co a jak nás čeká. Tak Majda Mouralová má teď slovo. Děkuju. Dobrý den všem. Já se musím tady zvyknout na hybridní formu, což je moje premiéra dneska a myslím, že i řady jiných. Tak snad to nějak zvládnu. Jsem potřeba dát prezentaci, aby opravdu byla jenom ta prezentace. Jo, jo. Děkuju. Já, budeme sdílet prezentaci, abyste to zaznamenali. Já, ano. Tak, to, čemu se chci věnovat, je to, co máme za sebou. To, co máme teda a to, co máme před sebou. Přičemž vlastně shrnu teďka i ty věci, které možná jsou banální, ale přijde mi, že je docela dobrý si uvědomit, co všechno jsme jako fakt prožili a co všechno jsme se přitom naučili, když určitě všechno jako nezmíním. A kromě těch 2,5 semestru online a těch prostě dálkového učení, konzultování, zkoušení, přijímání nových studentů, státnicování, taky jsme měli prostě online porady a online večírky a online jiné věci. A získali jsme při tomhle všem spousty zkušeností, dovedností, znalostí. Jo? Fakt známe platformy pro online, všechno možné. A už se jich nebojíme. Jo? Umíme zorganizovat ty schůzky, umíme zorganizovat webinář, umíme se jich účastnit, víme, jaký jsou technické možnosti, dáváme si pozor na mikrofony, kamery, sluchátka, vypínáme si a zapínáme tyhle věci, hlásíme se, což jako jsou možná banality, ale jako před rokem a půl jsme tohle vůbec neuměli. A přijde mi, že to není tak málo, nebo já jsem měla prostě před rokem a půl nebo před tím rokem a něco
když to začínalo opravdu velký ostych z online výuky a tak už to dělám celkem suverénně a myslím si, že jsme na tom podobně i ostatní a stejně tak to bude na straně studujících. Vyzkoušeli jsme si natáčení videí, zvykli jsme si na to nahrávání, nakoukání se na sebe. Vyzkoušeli jsme nové formy zkoušení a už tušíme, na co se který třeba testování v Moodle hodí a kde naopak jako to není dobrý nápad, jak to nedělat. Vyzkoušeli jsme nebo uvědomili jsme si, co komu z nás vyhovuje a co nám jde a co nám nejde a co nám jako chybělo a co nám naopak třeba vůbec nechybělo, jo, v tom onlineu. I takové věci jsou. Myslím, že jsme se naučili multitasking, ať už v té online výuce, kdy jsme zároveň sledovali chat, zároveň někoho pouštěli do místnosti, zároveň jako sdíleli prezentaci a mluvili. A i studenti se určitě naučili multitasking, kdy zároveň poslouchali přednášku a vařili, žehlili, řídili auto a tak podobně. Uvědomili jsme si taky právě, co nám jako ty jednotlivé formy neumožňují, ale co nám taky umožňují. Myslím si, že některé věci opravdu stojí za to využít i dál. K čemuž se dostaneme za chviličku, ale samozřejmě je dost možný, že jsme získali i nějaká jakoby traumata, zadělali si na některé problémy. Uvidíme, kolik z nás nebo kolik ze studujících třeba ztratilo motivaci ke studiu, i to se může stát, kolik si zadělalo na nějaké psychické problémy, ať už ze strany vyučujících nebo studujících, jak se změnila organizace práce a jaké to bude mít dopady. A mám pocit, že to úplně přesně teďka nevíme a spíš tenhle ten jako poslední bod tady má být proto, aby jsme k tomu byli nějak citliví a dávali se na to pozor a vlastně sledovali, co se teda děje, co se změnilo. Který tomu, co máme před sebou, nějaké výzvy, plány, obavy, s tím, že ty jsou v zásadě ve dvou horizontech, nějakém krátkodobém, to, co nás čeká v nejbližším akademickém roce, kde je zatím velká nejistota ohledně toho, jak vlastně se bude učit příští semestr a příští rok. Jestli nás čeká nějaká hybridní výuka, jestli bude muset jako řešit to, že teda naše hodiny, všichni doufáme, že bude aspoň trochu prezenčně, ale jestli teda zároveň bude muset umožňovat účast na výuce i vzdálenou, jak to přesně máme zorganizovat, tak tomu bude ještě jako celý jeden slide, tak to je jakoby ten základní jakoby krátkodobý rámec, co nás vlastně čeká a co musíme společně vyřešit a vlastně domluvit, skoordinovat v rámci institutu. A nejenom v rámci institutu. A zároveň druhý horizont je dlouhodobý. Jaké vlastně máme před sebou plány a výzvy, jak zúročit to, co jsme se naučili, ty naše zkušenosti, dovednosti. S tím, že tam mi přijde, že jsou dva směry, kterými to nějak překlápět. Jeden z nich je právě do nějakých distančních nebo kombinovaných programů. To, co jsme se všechno naučili, to, že umíme nebo už tušíme, jak natáčet videa tak, aby fungovaly, že jsme se naučili spousty nových aktivit v Moodle, to, že jsme se naučili dělat online výuku opravdu jako dálkovou, tak můžeme přetavit do distančního programu, který bude mít smysl a bude skutečně jako na dálku. A stejně tak můžeme některé distanční prvky použít v běžné výuce, protože právě jsme možná zjistili, co funguje a co je jako docela dobrý. Ať už to může být jako forma testování, zkoušení, ať už to může být právě obohacení té asynchronní části výuky, toho, co mít ve svém Moodlu, který věci se dají vlastně udělat ve videu a nemusíme s nimi trávit čas na přednášce a ten čas společný na přednášce můžeme využít nějak lépe než tím, že budeme přednášet, že právě spolu budeme mluvit, že spolu budou mluvit studující, že budeme někam dál, ale ten jakoby základ si můžou nastudovat všichni jako někde doma. A nemusí to být jenom z textů, ale může to být právě i z videí, což jakoby je, myslím si, že pro většinu z nás vlastně nový krok za ten poslední rok a půl. A stejně tak i vlastně jsme schopni v tuhle chvíli mnohem lépe řešit nějaké mimořádné okolnosti, ve chvíli, kdy někdo z nás je nemocný, nebo má nemocné děti, nebo jede do zahraničí, tak vlastně není zas takový problém zorganizovat jednorázově nějakou jednu hodinu dálkově, což mám pocit, že nám může jako zlepšit třeba jako mobilitu vyučujících. A ten aspekt, který pro mě je možná nejdůležitější, je právě zavést nějaký model nebo posílit model převrácené třídy. Skutečně rozmýšlet, co je ta přidaná hodnota toho, když jsme spolu na jednom místě v jednu chvíli, protože tam rozhodně jsou věci, které za to stojí, jo? Stojí za to být spolu v té seminární místnosti. Ale
který ty aktivity za to stojí a který se opravdu dají přesunout někam asynchronně do toho, že se lidi udělají jako sami, že si něco sami nastudují, na nějaké video se sami podívají a přijdou teda připraveni na hodinu, která vlastně má větší přidanou hodnotu. Tak tohle by byl můj sen, jako kam to převracet. A zároveň mi tam přijde ještě jeden aspekt, že jsme si díky tomu, díky té nouzové distanční výuce, jsme si vlastně uvědomili i spousty nepojmenovaných, oficiálně nepojmenovaných částí toho kurikula, vlastně těch skrytých obsahů, přesahů, že chybělo nějaké jako vrstevnické informální učení, získávání kontaktů, rozvíjení vztahu, přenos nadšení a motivace. Že tyhle ty věci, které vlastně nejsou nikde úplně super zachycené, tak jsou strašně důležitý pro to studium. A vlastně bychom o ně měli pečovat a možná si jako víc pojmenovávat. Tak to je k těm jakoby dlouhodobým plánům. A teď skutečně ještě byla poptávka k tomu krátkodobějšímu výhledu na tu hybridní výuku, jestli nás teda čeká, co to bude, jak to dělat, jaké jsou možnosti, jak to dělat. Protože skutečně je možné nebo pravděpodobné, i zároveň upozorňuji, že tam je velká nejistota, jak to bude organizováno, jaký budou možnosti. Ale že bude muset prostě umožnit účast na, i když bude prezenční výuka, musíme umožnit účast i nějakou vzdálenou. A přijde mi, že se dá přemýšlet o vlastně třech různých směrech, jak konkrétně můžou různé kurzy vypadat. Jedna cesta je, že jsou to primární prezenční kurzy, tak jak jsme zvyklí z doby před covidové, s tím, že jenom nějak umožňujeme účast distančně jako nouzové řešení. Není to plnohodnotná účast, ten dotyčný student, který je nějak připojen nebo je nějak z domova, tak pravděpodobně se třeba neúčastní úplně plnohodnotně diskuze, přeď sledovat zároveň třídu i prostě Zoom je těžké, ale je to nějaká možnost ve chvíli, kdy je v karanténě, ve chvíli, kdy z nějakých důvodů nemůže být účasten. Můžeme mu umožnit připojení na hodiny, můžeme nahrávat hodiny, můžeme nějak využít materiály, které máme z letoška, prostě jenom jako je zaslat, umožnit to. Další varianta je nabízet ty hodiny nějak dvojmo, což asi nikdo nechce jako učit tu stejnou věc úplně dvakrát, ale minimálně u kurzů, které mají více seminářů, více cvičení, tak je úplně možné prostě mít jednu z paralelek distanční a tři prezenční třeba. Prostě mít tam vždycky jednu, která je nějak jako je zde umožněno prostě se účastnit vzdáleně. Případně je varianta i některé kurzy, asi by se to zejména mohlo týkat velkých kurzů, případně kurzů, kde se počítá se zahraničními studenty, nebo kde jsou nějaký externí, či právě výjíždějící, vyučující, tak můžou být primárně distančně, jen s několika prezenčními setkáními. Tady je dobrý upozornit, že jako prezenční programy, nebo pokud se to týká těch programů v prezenční formě, tak my musíme nějak učit prezenčně. Nicméně není vymezeno, kolik z toho opravdu má být prezenčně a kolik může být distančně. Když jsem se na to několikrát ptala, tak mi bylo řečeno, ať se radši moc neptám, moc do toho nešťourám. A prostě, když bude aspoň něco prezenčně a bude to dávat smysl, takže do toho jako nikdo nebude zasahovat. Takže si umím představit, že prostě u velkých kurzů se v zásadě udělá velká část nebo několik setkání, několik přednášek nebo nějakých částí stále distančně a bude tam prostě tři prezenční setkání nějak nabídnut. A zároveň je potřeba být nějak mentálně a asi i jakoby systémově připraven na to, že se může stát, že nějak v průběhu toho semestru nebo toho akademického roku nám hrozí nějaké předsvaknutí do nouzového distančního módu. Prostě zatím jako nevíme, jak bude. A myslím si, že vysoké školy jsou na reálně jako velmi záhy. Tak a dostávám se k poslednímu bodu. Co potřebujeme řešit na úrovni ISS, nebo co potřebujeme nějak skoordinovat? A přijde mi, že jedna z věcí, o které bychom měli diskutovat, je, jakou variantu vlastně kdo z nás preferuje u svých kurzů a o co taky stojí studující. Jo? Jestli nějaká z těch variant je pro ně třeba úplně nepřijatelná, tak nemá smysl se do ní pouštět, nebo pro nás nepřijatelná, tak vlastně udělat si nějaké zmapování toho, co kdo z nás by si vlastně představoval, jak by tu hybridní výuku zajišťoval. A tohle to promítnout nějak do rozvrhu, do kapacit místností, protože pokud by něco bylo distančně a něco prezenčně, tak ten problém nastává, když ty hodiny třeba na sebe navazují pro studenty. Takže jedna z variant je třeba vymyslet v rámci ISS, že budeme mít jako dva distanční dny a tři prezenční dny, nebo něco jiného. Jo, ale tohle je podle mě věc, kterou byste měli řešit jako teď. A další věc je nějaká koordinace, která
se týká nejenom nás, ale dalších pracovišť. Minimálně jako Centra jazykové přípravy, IPS v případě PVP, což možná jako není úplně jednoduché, ale myslet na to, že pokud budeme se pouštět do nějakých netradičních věcí, a mně přijde, že to zase za to stojí, protože třeba kapacita místností si myslím, že nejsem si jistá, jestli budeme moc učit pro 100 studentů naraz. Jo? To může na podzim být tak, že to povoleno nebude. Tak stojí za to možná přemýšlet rovnou o tom, že takovýhle kurzy velký mají být nějak částečně distančně. A tu svoji prezentaci bych chtěla zakončit otázkou do pléna. Jako co vy si o to myslíte? Případně, co vy si odnášíte z té distanční výuky? Co chystáte? A co potřebujete? Jakou podporu potřebujete? Co byste se potřebovali naučit? Jaký zajištění technický potřebujete? Tím otvírám diskuzi. Asi. Já moc děkuju Majdemu Urelovi a pokud má kdokoliv jakýkoliv podnět, tak teď je určitě správný prostor aspoň chvilku diskutovat. Jinak samozřejmě bych vás poprosil, abyste ty svoje podněty směřovali jak na vedoucí katedr, tak na mě, protože to si myslím, že vlastně budou v tuhle chvíli tři osoby, které prostě tohle budou muset opravdu docela intenzivně řešit a případně koordinovat i s řediteli jiných institutů. Tak nevidím tady zatím žádný podnět. Tak já v tuhle chvíli zruším prezentaci, ale určitě to není tak, že by Majda Mouralová svou prezentací nezaujala. Naopak já za sebe můžu říct, že to bylo ještě lepší, než jsem čekal, a to jsem měl opravdu vysoká očekávání. Takže já ještě jednou moc děkuju. No a aby jsme to teď trochu odlehčili, bylo to všeho hodně vážného a tak dál, tak teď dáme rovnou dvojici videí, takže ještě jednou díky Miroslavě a dvojici videí. Asi jak to vlastně nemá vypadat a co nemáme chtít vědět. Tak třeba Ondřej by nám mohl říct, jaké zná typy moci a autority u Maxe Webera. Měli bychom to nejdřív opakovat, než půjdeme k dalším autorům. Tak jsou to typy charismatická, tradiční a legální. Správně, Ondřej, děkuju. A teď zkusíme pokročit a zkusíme se podívat na nějaké soudobější téma. A třeba Petr Hlavička by nám mohl říct, jak potom pojem moci rozpracovávají moderní sociologové, jak třeba nahlíží na moc Parsons. No, Petře, to není zas tak složitá otázka. Pardon, já nemůžu odpovědět, mně nefunguje mikrofon. Dobrý den, já vás vítám na dnešní hodině. Slyšíte mě? Ano. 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 Bezva. Bylo by možná fajn, kdybyste si zapli kamery, aby jsme se viděli a byla ta hodina taková interaktivnější. Aha. Slyšíte mě? Ano. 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 Jo, bylo by fajn, kdybyste si zapli ty kamery a mohli jsme se opravdu společně vidět a povídat si naživo. No, tak tohle jsem snad ani nechtěl vidět. Tak já moc děkuju za video vložku. Ne, zastupme to. Omlouvám se, to je jenom chyba v Matrixu. Ale teď by měla vystoupit Miroslava a za ní tuším bude mít slovo Lucka Lemonová jako teda předsedkyně Miroslavy. Děkuji. Já také děkuju za slovo. Dobrý den. Doufám, že se vám videa líbila. Byl to pro nás takové zpestření té všelijaké doby. Rozhodně se můžeme shodnout, že to byla doba náročná. Všechny akce vlastně jsme museli překopat z offline do online prostoru, ale nechtěla bych být úplně negativní, takže rozhodně bych chtěla říct, že všechno zlé je k něčemu dobré. Ono vlastně tahle doba ukázala, jakou důvěru k nám studenti mají.
a které si moc vážíme a rozhodně bychom v ní chtěli v budování té důvěry pokračovat. Vlastně obraceli se na nás s různými problémy a my jsme snažili se nejlepším způsobem je řešit a myslím, že se to z většiny povedlo a moc si toho vážím. Dále se nám také podařilo pořádat takzvaná sociokina, což byly debaty spojené s koukáním na různé dokumenty nebo filmy. A jsme moc rádi, že se do toho zapojili i naši vyučující, kterým moc děkujeme. I buď v roli hostů jako přednášejících, anebo jako diváků. A v tomhle chceme určitě pokračovat a právě nastává otázka, jestli je dobrý nápad zůstávat pořád v tom offline režimu a ty sociokina pořádat online. A nebo naopak už to zase přesunout do toho offline prostředí a potkávat se někde společně na život, co se těch sociokin týče. Tak to je taková otázka, kterou my si klademe a budeme moc rádi, pokud nám dáte nějakou jakoukoliv zpětnou vazbu. Také se nám podařilo uspořádat únikovku v rámci 5 boje FSV. Vím, že se i byla odezva i od učitelů, že chtěli se do ní zapojit a utvořit tým. Tak moc děkujeme. A proběhly pak akce jako sociopivní semináře, ale většinou už jsme se snažili ty věci dělat spíše edukativní z toho důvodu také, že to jinak úplně nešlo. A dále, co se týče organizace, tak jsme si schválili stanovy spolku a tam už je jasně daná volba předsedy či předsedkyně. Moje funkční období s tímto akademickým rokem končí a uvidíme, kdo tady bude sedět příští rok místo mě. A chtěla bych teď ještě vlastně shrnout, ještě bych chtěla zmínit Stužák, tím, že tady je Linda Sekvencová, tak Stužák, s ním Miroslava také spolupracuje, dříve jsme pořádali ty různé workshopy na středních školách, to bohužel teď nebylo možné, tak naštěstí Stužák je tak šikovný, že natáčel různá videa a vytvořil různé maturitní kvízy pro studenty středních škol jako dobrovolnou činnost, což je super. A chtěla bych také zmínit pár takových, ne úplně problémů, ale výzev, co nás čeká a co bychom rádi s panem novým ředitelem Petrem Soukupem probrali. Ještě jednou mu chci pogratulovat i za celou Miroslavu k jeho nové funkci. Jak již sám zmínil, tak já to tady mám i napsané jako první bod, to zlepšení komunikace v rámci institutu. A dále tady mám zapojení pedagogů, tím myslím, že nechci vás úplně hnát, abyste chodili na všechny naše akce, to samozřejmě ne, ale určitě vás tam rádi uvidíme a rádi bychom také slyšeli třeba nějakou zpětnou vazbu od vás, co vám by se líbilo, aby jsme pořádali, jak by nějaké akce měly vypadat, do čeho byste se rádi zapojili vy. A nebojte se určitě ozvat to, že vás někam nepozveme, určitě neberte jako urážku, ale jenom jako nějaký komunikační šum. Určitě jste zváni všude a všude vás rádi uvidíme. Dále tady mám napsáno k tomu webu institutu. Rádi bychom na něm zmínili a zveřejnili informaci o předsednictví Miroslavy, aby bylo jasné, za kým se obracet. My všechno totiž dáváme na sociální sítě, ale je nám jasné, že ne všichni ty sociální sítě preferují. Takže myslím, že by bylo organizačně lepší, kdyby tam ty informace byly o Miroslavě obecně a kdyby tam byly informace o událostech, které budou. ještě jednu poslední věc, to mám tady na závěr. Vlastně chtěla bych ještě poděkovat všem učitelům, kteří se zapojili do našich krátkých videí na sociálních sítích.
co děláte v karanténě, a chtěla bych tímto vyhlásit vítěze v největším počtu lajků, a tím je Ondřej Císař. Takže vám gratuluji za Miroslavu, vy jste měl největší počet srdíček na našich sociálních sítích. Takže ještě jednou všem děkuju a děkuju i za studenty, děkuju vám učitelům, protože jste to zvládli skvěle. Obdivuju vás, jak jste to zvládli s přehledem se prostě přesunout do toho jiného prostředí a jak rychle. A bylo to náročné, ale doufám, že už to je za námi a že nás čeká už jenom to lepší. A doufám, že se s vámi brzy uvidíme. A děkuju za slovo. Tak já moc děkuju Lucce Lemonové a můžu teď vlastně už předběžně poznamenat, já doufám, že teda dáme, když tak na mě výhružně za malou prstou, pokud si špatně pamatuju datum, ale pro nás, zaměstnance ISS, platí v tuhle chvíli termín, tuším, že to je středa 23. června, kdybychom se neformálně potkali tady na terase v Pekařské, a tam mimo jiné by jako jedno z hlavních témat mělo být to, že bychom se měli pobavit o účasti na skvělých akcích Miroslavy. Takže já tohle si dávám jako závazek na první naší neformální akci, že si musíme říct, kdo, kdy, kde a jak. No a z toho oficiálního programu samozřejmě ještě bude prostor pro diskuzi, tak nás teď čeká jedno bonusové video, tak já poprosím Petra, jestli všechno naladí a připraví. Bonusového nazývám proto, protože já jsem teda celé ještě určitě neviděl, ale myslím si, že by nám vše mohlo udělat radost a zároveň si myslím, že radost dělalo i při jeho natáčení, aspoň jak jsem slyšel. A zároveň je teda dost dlouhé, ale myslím si, že o to výživnější, takže moc díky za spuštění. Vážené a milé studentky a studenti, pro učitele a studenty je vždy oboustranně inspirativní. Můžeme-li se osobně setkávat, a to jak při výuce, tak mimo ní. Výjimečná doba covidová však tuto situaci zcela změnila. A právě v této souvislosti vám chci poděkovat za váš zodpovědný přístup ke studiu, za vaše náměty, podněty a povzbuzení, které byly pro mě vzpruhou v naší společné práci. Opravdu velmi vám za to děkuji a vážím si toho. Těším se, že nastává doba postcovidová, kdy se spolu budeme zase vídat tak jako kdysi. Já děkuji, že jste na studium i v pokulhávající online formě nerezignovali a dokonce jste zvládali udržovat i jistého kolegiálního ducha, což tedy velmi obdivuju a děkuji. Moc děkuji za trpělivost, kterou jste měli s námi jako vyučujícími a rád bych poděkoval také těm z vás, kteří si v těch uplynulých dvou, třech posledních semestrech našli čas a prostor na to, aby dokázali se postarat o své blízké i vzdálenější. Moc za to děkuji, vážím si toho. Vážené studentky, vážení studenti, nevím jak pro vás, ale pro mne byl podzim minulého roku takovým krokem nebo skoro skokem do neznáma, poněvadž jsem musel ze svých letitých zkušeností z frontální výuky vlastně velmi rychle přejít na tu kompletně onlineovou formu. Takže se vám musím všem omluvit, tedy těm, kteří trávili čas mimo jiné na těch mých přednáškách za ty chyby a nedorozumění, kterých jsem se dopustil. A pokusím se jich samozřejmě napříště vyvarovat, ale to už se vás asi moc týkat nebude. Na druhou stranu myslím si, že pro vás, ale i pro mě, to byla zajímavá, nová, náročná, ale přece jenom obohacující zkušenost. A teď už začínám přemýšlet o tom, jak v tom zimním semestru, který nás čeká, kombinovat tu klasickou výuku a doufám, že už budeme moci spolu trávit čas i v posluchárnách, i s tou onlineovou, poněvadž i ta má své nesporné přednosti, jak mi snad potvrdíte. Takže přeji vám i sobě dobrý vítr do plachet. Děkuji.
Studenti, milé studentky, já moc děkuji, že jste nám toto náročné období pomáhali zvládat, přestože to nemuselo být vždycky úplně snadné. Moc děkuji za schovývavost, trpělivost s online výukou a vlastně i za to, že jste si byli vzájemně mezi sebou podporou. Já doufám, že nás tato zkušenost všechny posílí a hlavně se budu těšit, doufám, na podzimní setkávání tváří v tvář po té, co všichni načerpáme energii přes léto. Přestáli jsme nelehké období a já doufám, že aspoň na některé okamžiky budeme vzpomínat s úsměvem, nejenom s nějakým pláčem a vzdycháním. A možná jsme zažili něco, co jsme třeba v pekařském, co bychom v pekařském vůbec nezažili. Takže já chci poděkovat za trpělivost a vstřícnost a chci popřát hezké prázdniny, které prožijte prosím s přiměřenou mírou rizika, abychom se mohli v zimním semestru zase potkat. Pro mě bylo pandemické období obdobím velké intenzity prožívání. Vždycky, když se mi něco nepovedlo při výuce, tak jsem pak z toho byla docela dlouho špatná. Ale zase na druhou stranu, když se něco povedlo, zejména tedy, když se něco povedlo vám, tak jsem pak z toho měla úplně nezměrnou radost. Tak bych vám ráda poděkovala za to, že na tohle období snad nebudu muset vzpomínat jenom s nějakým unaveným smutkem, ale i s velkou vděčností. Já moc děkuju za to, jak jste pracovali v těch třech semestrech, že jste se v tak hojném počtu připojovali, že jste se zápalem diskutovali. Mě to dělalo strašně velkou radost a dodávalo nějaký pocit smysluplnosti v té blbé době. Tak moc díky a díky za všechna vaše díky, která jste řekli při hodinách a po hodinách, protože tohle mě hodně pomáhalo a dobíjelo mě. A díky, že to s náma vydrželi. Tak se těším, až se uvidíme nějak jinak, než jenom přes monitor. Díky moc, že jste to nevzdali a že jste nám pomohli si udržet ten smysl té výuky, když se nevidíme fyzicky a značnou část z vás znám jenom přes ten černý čtvereček. A i tak to díky vám mělo pro mě smysl. Za to jsem hrozně vděčná a těším se, že se uvidíme i fyzicky. Máte můj respekt, že jste to zvládli. Určitě to pro hodně z vás nebylo lehký. Přeji vám úspěšné završení studia, státnice, obhajoby těm, co dělají zkoušky, aby dobře zvládli zkoušky a uvidíme se, doufám, všichni na podzim offline. Já jsem především rád, že jsme díky vzájemné vstřícnosti zvládli další semestr tohoto vynuceného experimentu. Přeji vám hlavně úspěšné zkouškové období a užijte si léto. Já mi s vámi dobře i online. A jsem rád, že jsem s vámi mohl strávit takový prapodivný rok a děkuji za vaši snahu a trpělivost se i v takových improvizovaných podmínkách něco dozvědět. A doufám, že jsme se i takto něco naučili a že tuto životní zkušenost zúročíme i v příznivějších dobách. Děkuji vám. A já vám děkuji, že jste v uplynulém období, které nám všem vneslo do života spoustu změn, neztratili zájem o obor, který studujete, že vás stále zajímají odborná témata a že jste nerezignovali na to být skvělými studenty. Nyní na prahu zkouškového období se zdá, že máte navzdory zřejmým překážkám své hvězdy konečně na dosah. Díky za vše, držte se, zůstaňte zdraví. Když slyším hodnocení online výuky z vyšších míst, tak se mi vybavuje to kultovní Monty Pythonovské Always look on the bright side of life. Ale rád bych řekl, že to podle mě nebyla vždycky ta procházka po té slunečné straně ulice ani pro nás jako vyučující a ani pro vás jako pro studující. A rád bych tady řekl, že mi přijde, že se trochu zapomíná na to, že dnes vlastně ne všichni mají pořád ještě stabilní internetové připojení, nějaké potřebné technické vybavení nebo prostorové podmínky pro to, aby se výuce mohli věnovat docela nerušeně. A právě proto bych tady velmi rád poděkoval všem studujícím za to, že dokázali nějak zvládat leckdy nemalé obtíže s tou online výukou, i když to nebylo vždycky jednoduché. Děkuji. Já moc děkuju, že jste přetrpěli netěžkou dobu a že jste nepropadli beznaději, která vlastně koukala ze všech rohů. A musím říct, aspoň za sebe, ale předpokládám i za mnoho kolegů, že to, že jsme se nezbláznili, tak je i vaší zásluhou. Drželi jsme
pochodeň vědění a doufejme, že ji budeme držet. Když to shrnu velice jednoduše, myslím si, že jsme společně dokázali, že to dokážeme a i do budoucna bude platit, že to dokážeme, jenom když do toho půjdeme všichni společně. Takže moc díky a mějte ideálně krásné léto. Prožili jsme nelehké období, které se velmi lišilo od toho, co jsme znali předtím, a to nejen v otázce osobního života, ale i v otázce toho studijního. Pevně ale věřím, že kromě negativních zážitků jsme za uplynulý rok a půl načerpali spoustu nových a obohacujících zážitků a zkušeností, a to i díky ISS. Za to vám chci moc poděkovat. Před rokem a půl jsme si nedokázali představit, jak se s celou situací vypořádáme. Rušili jsme plánované akce a čekali na rozvolnění. Tohle čekání se nám celkem protáhlo, ale poradili jsme se i v online. Děkujeme všem, že jste nám zachovali přízeň a po celém dní na Zoomu jste se připojili i na ten náš. Doba to byla náročná, ale i tak jsme si užili spoustu skvělých společných večerů. Víme, že poslední rok nebyl náročný jen pro nás, pro studenty, a i pro vás, pro vyučující, protože prakticky ze dne na den jste musel změnit styl výuky a přejít do online prostředí. A je úžasné, jakým způsobem jste se toho nelehkého úkolu zhostili, a to i přesto, že jsme vám to mnohdy úplně neulehčovali, v podobě vypnutých kamer, mikrofonů a tak dále. Ale vy jste to s námi nevzdali a věřte nám, že my si toho všeho, co jste pro nás během této doby udělali, moc vážíme. Já bych chtěla moc poděkovat nejen vám, učitelům, ale také celé Miroslavě za to, jak hladce jsme se dokázali přesunout do online prostoru a vytvořit tak stále přátelské prostředí pro všechny naše sociology a socioložky. Jsem moc ráda, že jsme v tom byli spolu a že jsme to nevzdali. Nejde to úplně shrnout do pár vět, ale prostě pedagogové, členové Miroslavy, kolegové, kolegyně, kamarádi a kamarádky, ze srdce vám všem děkuju za všechno. Děkuju. Děkuju. Děkuji. Děkuju. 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 Díky. Děkuju. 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 Děkujeme. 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 Tak k tomu není co dodat, takže díky na všechny strany. Tak a vím, že samozřejmě za sebou už máme poměrně hodně času, ale samozřejmě poslední bod by měl být věnován diskuzi, otázkám, podnětům, takže já bych teď tento bod otevřel, ať už máte cokoliv směrem ke mně, nebo případně se někdo chce doptat Miroslavy, nebo kohokoliv dalšího, kdo je teď v tomto našem hybridním shromáždění přítomen, tak je určitě ten správný čas a prostor. Tak Jakub Grigar nejdřív a pak Petr Dupal. Registruju dva hlasy zevnitř. Tak Jakub, asi pojď k mikrofonu, aby byl slyšet, protože jinak by to bylo těžké, když mi IT říkalo, že až z pátý řady je to sem slyšet. Já bych se chtěl zeptat pana ředitele, jaký bude ten večírek, jak si to představuje? V červnu. Na terase ve škole. Já to řeknu velice jednoduše, večírek bude takový, jaký si ho uděláme sami. Prostě přijďte, pusťte všechny starosti z hlavy a budeme se bavit. To je to základní, dlouho jsme se neviděli mnozí, takže myslím, že prostě klíčový je opustit starosti všedního dne a potkat se bezstarostně. Myslím si, že Miroslava i akce by nám v tom mohly být dobrým příkladem. Petr Dupal se chtěl zeptat. Já jsem se chtěl spíš než jako zeptat, tak na něco spíš jako avizovat, protože když se tak jako budem s kolegama, vlastně se spolužákama, tak tam nastalo jako pár otázek ohledně toho, jak kdyby vůbec probíhala nějaká střídová výuka v rámci toho, že by se navštěvovala vlastně pekařská, tak mi tak nám jako přišlo, že se tady nebere jako v potaz, bere se sice v potaz nějaká kapacita místností, ale nebere se třeba v potaz to, že tady jsou malinkaté chodby, kde už kolikrát v jednoucích byl problém, chodit, tak se dokážu představit, že by tady bylo 300 studentů, že by tady proudila vlastně po místnostech s tím, že co nám bylo řešeno, když jsme tady byli natáčet před týdnem plénum, tak asi půl roku už nefunguje pořádně tlačítko v jednom výtahu, což by taky jako mohlo pár věcí komplikovat. A
tak mě spíš napadlo, jestli třeba v tomhle by nebo nejjednodušší řešit už i kvůli kapacitě některých místností, že by třeba některé přednášky by mohly být přístupné jak prezenčně, že by studenti vlastně mohli přijít, ale zároveň pro ty, kteří by nemohli, ať už kvůli tomu, že by třeba nebyli naočkovaní, protože znám pár lidí kolem mě, kteří se odmítají očkovat. Takže jestli by nebyla třeba příležitost, že by krom toho prezenčního by se rovnou ty prezenční vlastně hodiny i nahrávaly, aby mohly být přístupné těm, kteří momentálně se můžou dostavit. Že by tím rovnou by se vyřešilo situace, jak to řešit online i prezenčně. A pak asi ještě druhý bod, který bych chtěl říct, je něco možná trošičku kritický, ale ne ke straně profesorům, ale celkově nějaké té organizace, která byla během online výuky, i když věřím, že probíhala tak, jak nejlíp, jak mohla. Akorát nejen já, ale i hromada dalších studentů jsme měli problém s tím, že něco jsme našli na Microsoft Teams, něco jsme našli na Zoomu, něco bylo na Google Meet, něco bylo tady na Moodle, něco bylo na našem osobním e-mailu na Google Disku, něco na našem školním, že nám přišlo, že nebyl někdo, kdo by přesně vedl nějakou tu organizaci online výuky, ať jim jsou na jiných vysokých školách nebo na středních, všechno měli na Microsoft Teams nebo všechno měli na Discordu a přišlo nám, že v tady tomto bylo trošku ne tak ideálně organizované, jestli třeba do budoucna by se to dokázalo nějak přemýšlet, že by se našel někdo, kdo by dokázal zorganizovat a následně i vše vysvětlit profesorům, aby to fungovalo co možná nejlépe a nejjednodušeji. A to je asi otázka možná na všechny, nebo tady vidím na paní profesorku Mouralovou. Ne. Jo, já s těma titulama se trošičku pletu, pardon. Já když tak zkusím zodpovědět tyhle ty dotazy, protože jsme to několikrát slyšeli na studijní komisi Akademického senátu. A je to tak, že dost často nějaká sladění, nebo teďka ten druhý dotaz, který se týkal toho teda nesladění různých platform. Jako to, že to je problém, si jsme v zásadě vědomí jako všichni. A ono dost často došlo k nějakému sladění v rámci pracovišť dílčích, ale není jednotlivý instituty na fakultě jsou dostat jako příliš silné a každý to chce dělat trochu jinak. Takže tam prostě nebyla shoda na tom, jak to dělat jako napříč fakultou. A problém je, že tím pádem jako to nefungovalo ani pro vaše kurzy, protože ne všechny jsou zajišťovaný jakoby pracovníky z jedné katedry. My jsme třeba jako nějakou dohodu na KVSP měli, ale taky asi nebyla jako 100% dodržována, bylo to spíš doporučení. A v zásadě je to ještě tak, že ti různí vyučující jako učí pro různé fakulty, pro různé vysoké školy a vlastně jako chtějí jet v jednom modelu. Ale souhlasím s tím, že by bylo jako strašně dobrý, kdyby to bylo prostě jednotný. Minimálně, co by se mělo podařit, máme slíbený teďka od jako správců Moodle, že přes léto by měly všechny kurzy moodlovský z fakulty sociálních věd migrovat nejenom na jednu instalaci Moodle a neměly by být na třech různých, tak aspoň jako nějaké sjednocení výhledově bude. Je otázka, jestli bude podporovaný Zoom, jestli se zaplatí licence Zoomu, takže je velmi pravděpodobný, že se prostě všichni budou muset přejít jako buď na Teamsy, nejspíš na Teamsy vlastně, jakože ta strategie jako ze zhora je nejspíš, aby všechno bylo v Teamsech a všechno bylo na jedné platformě Moodle, ale je to tak, že jako o problému víme, sdílíme ho s vámi a zároveň to řešení prostě se nedaří jako prosadit pořádně, ale jako dobře, je dobře, aby se s tím ozývali, aby to prostě neusnulo. Já jsem chtěla něco říct i k té druhý. Jo, k tomu, k té kapacitě vlastně místnosti a tomu, jako jak byste se tady vůbec mohli jako připojovat třeba, tak to si myslím, že je prostě důležitý a mám pocit, že pro nás je fakt výzva právě třeba ty velké hodiny udělat tak, aby jako, nebo myslím si, že to vlastně bude nutnost, aby bylo možné se připojit, jo. A všichni se s tím musíme nějak vypořádat, musíme prostě umožnit to, abyste sem nemuseli chodit, že tohle bude podle mě požadavek, který po nás jako na podzim bude žádán ze zhora, už kvůli zahraničním studentům, ale i kvůli tomu, že prostě jako ta situace ještě jako nebude úplně klidná jako s velkou jistotou. Takže si myslím, že to, že my musíme jako zajistit, aby vy jste se k tomu nějak dostali, bude. A přesně jedna z variant je to nahrávat, další z variant je jako přímo takhle umožnit prostě hybridně, a nebo jsou tam prostě jiný možnosti, ale je to určitě jako dobrý point, o kterém myslím, že víme a budeme ho řešit. No. Tak já moc děkuju za dva dotazy, podněty a můžu slíbit, že se tomu určitě budeme věnovat. Za mě, já vím, že jsem jako šiřitel teda špatný zpráv v tomhle tom, protože vždycky, když se mě ptali,
jak to vidím další semestr, tak jsem říkal, budeme zase online, tak teď říkám, budeme hybridně a nevyhneme se tomu a počítejme s tím a proto se na to musíme připravovat. Z mnoha různých důvodů, které zazněly nebo i nezazněly, prostě s tím si myslím, že teď musíme počítat a říkám, mám tu zkušenost jako vyučující, že to je nejtěžší varianta, která může nastat, ale musíme se s tím srovnat. Naučili jsme se fungovat online, musíme se naučit fungovat hybridně. Tak má ještě někdo nějaký další podnět, dotaz? Tak Lucka Lemonová se hlásí, pokud to správně chápu. Ano, děkuji moc za slovo. Já jenom bych chtěla využít té příležitosti, že vás tady takhle máme všechny pohromadě a chtěla bych se za Miroslavu zeptat právě na ty akce, jestli máte už teď nějakou představu nebo nápad nebo preferenci, co třeba vy byste rádi nebo čeho byste se rádi účastnili a byli součástí, jestli nějaké debaty nebo ty sociokina, nebo vlastně na to nemáte vůbec kapacitu, to také samozřejmě chápem, ale potřebovali bychom právě nějakou zpětnou vazbu, tak jestli už to můžeme k tomuhle využít, tak bych byla moc ráda. Tak děkuji. Jestli někdo bude reagovat, tak to bude fajn, ale jinak slibuju, že 23. tohle budeme intenzivně debatovat tady na terase v Pekařské a nikdo neodejde, dokud nepřislíbí účast aspoň na jedné akci. To je správně, děkuji. Ne, nebojte se toho, přijďte i tak, ale určitě o tom debatovat budeme a myslím si, že by to bylo fajn. Chápu, že teď asi rychle nikdo nezareaguje, ale pokud někdo samozřejmě reakci má, tak to bude fajn už teď. Zatím reakci nevidím, tak se zeptám, jestli ještě nějaký další podnět, otázka, cokoliv, co bychom ještě měli otevřít, než se teda rozloučíme. Tak pokud už nic dalšího není, nevidím ani v sále, ani v Zoomu, tak já ještě jednou všem moc poděkuju, protože si myslím, že to poděkování si všichni zaslouží. Děkuju taky, myslím si, že to byla jedna z rekordních účastí na plénu, tak snad to nebylo pro ty účastníky a účastnice úplně zklamání, že přišli na plénum. No a aby trošku jsme oživili teda YouTube kanál ISS, tak řeknu, že teda všechna ta videa na kanálu ISS budou, nebo už jsou, a samozřejmě pokud jim chcete trošku pomoct ve viditelnosti, tak potřebují vaše zhlédnutí, potřebují vaše lajky, bez toho nic nevybudujeme, tak připomínám, přeposílejte, pokud se vám líbila, tak lajkujte, je to prostě skvělá věc, odkaz máte, když tak v chatu a ostatní si to případně dohledají. Pevně doufám, že to je základ budoucího rozvoje YouTube kanálu ISS, který bych si moc přál, snad nejsem sám. Takže moc díky, pěkný zbytek dne a budu se těšit na všechna, ať už formální, tak neformální setkávání v budoucnosti. Moje poděkování míří teda zejména k Miroslavě za produkci. Jmenovitě řeknu, že děkuju teda Luce Lemonové, protože ta to všechno dala dohromady. Pak určitě velké poděkování zaslouží Petr Hlavička, protože to byl hlavní střihač, režisér a držel nás v úvodovkách krátka při točení. No a poděkování zaslouží samozřejmě i Petr Dupal za technickou postprodukci. Takže těmto jmenovitě a všem ostatním samozřejmě děkuju také. Mějte se krásně. Ahoj.